Tak přátelé, když jsem si přečetl ve scénáři, že v následujícím obraze bude Petr sedět v křesle a na klíně mu bude sedět kočka, tak jsem se nemohl dočkat tohoto natáčení. Je pravda, že jsem si to představoval malilinko jinak. No hlavně, že tato kočka je přítulná. Začíná nám nový chovatelský seriál, tentokrát o kočkách. Petře, jak vůbec vzniklo přátelství mezi kočkou a člověkem? Prapředkem kočky domácí byla kočka plavá nebo kočka bažina, nebo oni se navzájem křížili. A co se týče té povahy, proč vlastně ten člověk si kočku pořídil, tak je to z toho důvodu, že kočka zaprvé je krásná, výjimečná, ale hlavně ona je výborným lovcem. To znamená, že byla využívána právě pro ochranu majetku, to znamená nějaké ty sípky a podobně. Ona opravdu byla účinná tam, kde ostatní nějaké prostředky úplně selhávaly. Takže kočka by se dala říct, že nejúspěšnější kočkovitou šelmou světa a ona se vlastně dostala úplně do všech oblastí. A dalo by se říct, že třeba i v té oblasti jako třeba Evropy, Severní Ameriky, jenom koček v domácích podmínkách je mnohem více než psů. Takže je to opravdu celosvětově nejúspěšnější kočkovitá šelma. A když bychom si chtěli tu kočku pořídit, co všechno předtím musíme zvážit? Tak musíme zvážit to, jestli opravdu jí dokážeme věnovat dostatek času. Celkově ona kočka se vymyká trošku tomu pojmu domácí mazlíček z jiného prostého důvodu, protože kdybychom se nějakým způsobem o ní nestarali, ona mohla ven a podobně, tak ona je schopná se o sebe postarat. On to je opravdu samostatným tvorem a ona si to partnerství brala z toho důvodu, že je pro ní prospěšné a že vlastně chce s námi ten čas trávit. Takže my musíme zvážit to, jestli máme dost času vlastně si jí věnovat, to znamená, ona, když je v domácích podmínkách, ta potřebuje plnit takovou tu touhu, to znamená potom lovu, pohře a podobně. Takže je to o tom, že s kočkou si hrajeme, věnujeme jí pozornost. Když třeba se tak nestává, ta kočka opravdu může mít nějaké destruktivní sklony, ničit nábytek a může opravdu emočně hodně strádat. Dobře, a když toto všechno máme vyřešeno, tak potom na koho se vlastně máme obrátit? Tam máme několik variant. První variantou je ta, že si chceme vybrat čistokrvnou kočku. To většinou oslovíme nějakého zkušeného chovatele. Zase je otázka, aby jsme brali toho správného chovatele, protože ne každý chovatel opravdu k tomu přistupuje tím správným způsobem. Takže ideálně, když ten chovatel nás nechá nahlédnout do těch domácích podmínek, to znamená, vidíme, jak ty kočky nebo kočka žijí, jestli jsou opravdu spokojení, každá má svůj pelíšek, takže to je taková první věc, kterou chceme vidět a je to známka dobrého chovatele. Další věc je to, že ten chovatel by nám měl ukázat určitě matku, to znamená kočku, protože budeme vidět, jak zhruba ty kočata budou vypadat v dospělosti. No a další věc je, že by nám měla dát nějakou informaci o tom, kdy kočata nebo kočky byly očkovány, byly očerveny a podobně. Takže to je první způsob. Druhým způsobem je to, že můžeme se podívat do útulku, což je určitě moc hezký, můžeme pomoct kočkám. Jsou tam určitě kočky, které se tam dostaly nějakým způsobem, buď to, že se třeba zatoulaly, anebo že tam donesl nějaký předchozí majitel. A jde o to, že bychom se měli zjistit, proč ta kočka tam skončila, protože se může jedna o kočku, která má třeba nějaké návyky, které třeba úplně nevyhovaly a my bychom si ji samozřejmě určitě si můžeme vzít a aby jsme s tím počítali, aby jsme ji věnovali dostatek času a i empatie a podobně. Takže i takovou kočku můžeme si pořídit právě s tou útulku a pomocí. No a třetí variantou je, to je nějaká mická od sousedů, že je třeba nějaký neplánovaný vrh, takže můžeme pomoci sousedovi a vezmeme si nějaké kuťátko. Tam většinou bychom si měli zajistit nějaké to očervení, ale kočka vlastně přináší radost, ať to je čistokrvná kočka, nebo je to takhle míčená vesnická kočka, tak přináší úplně stejnou radost. Tak to jsi mi vlastně odpověděl, no jestli je vhodnější radši si pořídit koťátko nebo dospělou kočku. No. Tak tam jde o to, že oboje má své výhody i nevýhody. Když se vezmeme koťátko, tak to je o tom, že my vlastně mu tak suplujeme jako náhradní matku. To znamená, že to koťátko bude chtít, aby jsme si s ním víc hráli, ten čas je trošku náročnější a musíme si více té kočce věnovat. Když si pořídíme dospělou kočku, tak to je také o tom, že ona už může mít nějaké návyky. Takže může to být něco, co se nám třeba nelíbí, takže zase může chvilku trvat, než si na to zvykneme, ale většinou, když ty kočky opravdu mají dobré podmínky, ta poznají, že se o ně chceme starat tím nejlepším způsobem, jak umíme a cítí se dobře, takže si zvykne tak i tak. Já se teda přiznám, že já jsem pejskař, ale tamhle ta Fugo, pojď sem, Fugo, pojď sem. Podívej se, ta Fuga, my už jsme se tak zkamarádili, ona už mi přijde takhle na zavolání. Je to vlastně koťátko. Myslíš, že já si můžu jako pejskař pořídit kočičku domů? Je to možné, je určitě důležité být obezřetný, protože můžeme mít pejska, který je právě zvyklý na kočky a to není žádný problém. A můžeme mít zase psa, který může to být dokonce nějaký lovecký pes a podobně, kdyby to mohl vidět jako třeba kořist, takže to seznamování musí být vždycky za dozoru toho páníčka, musí být postupné, to znamená, že třeba oddělíme ty zvířata, necháme třeba kočku přepravce a podobně, takže musíme postupně, to se vlastně platí u dětí, takže tímto způsobem můžeme seznamovat zvířata postupně. Peťo, pro tentokrát ti děkuji. Příště se zaměříme na to, jak je to s kočičím touláním.